Pokaždé, když usedáme za volant, vystavujeme se nebezpečí. I když předpokládáme, že do cíle své cesty bezpečně dorazíme, na některých silnicích k tomu nemáme ty nejlepší vyhlídky. Vaše jméno může být na některém z těchto kamenů. Řízení automobilu může být příjemná zábava, ale může se taky změnit v nebezpečí. Každá silnice má vlastní zdroje nebezpečí. Stačí malé zdržení a hned někdo ztratí trpělivost. Začne předjíždět a nevšimne si, že proti němu jedete. Srážka je dílem okamžiku. Vědecké výzkumy provedené na nejnebezpečnějších silnicích světa prokázaly několik skrytých faktorů, které rozhodují o tom, zda budeme žít, nebo zda v našem nebezpečném světě nepřežijeme. Nebezpečný svět. Nebezpečné silnice. Bez ohledu na to, kde žijeme, náš každodenní život závisí na komunikacích, po nichž se dopravujeme. Jízda po některých silnicích se může změnit v peklo v průběhu zlomku sekundy. Každoročně na světě zahyne na silnicích přibližně 1 milion lidí a dalších 20 milionů je zraněno. Tragické nehody vznikají často důsledkem kombinace nejrůznějších nebezpečných faktorů, které mohou změnit silnici z komfortní vymoženosti ve smrtelnou past. Nebezpečí na nás číhá stejně na nekonečných cestách australské divočiny, jako na takzvané dálnici hazardérů na americkém západě. Silnice smrti můžeme najít kdekoliv. Ale ze všech nebezpečných silnic jsou ty nejvražednější v Jižní Americe, zejména v Bolívii. Silnice Yungas je asi 70 kilometrů dlouhá spojnice mezi džunglí amazonské nížiny a hlavním městem La Paz, ležícím ve výšce 4000 metrů nad mořem. Tato silnice byla vytesána do východních svahů And, druhého nejvyššího pohoří na světě. Po téhle životně důležité komunikaci se z nížiny do La Pazu dopravuje tropické ovoce, káva a listí koky. Silnice Yungas je jako horská dráha plná kluského bláta, padajícího kamení a sesouvající se půdy. Každá jízda po ní je adrenalinovým dobrodružstvím. Tato silnice je co do počtu mrtvých na jeden kilometr považována za nejnebezpečnější komunikaci na světě. Ročně na ní zahyne asi 200 lidí. Pro každého cestujícího je silnice Yungas cestou do neznáma, kde v každé nepřehledné zatáčce číhá nebezpečí. Lidé jedoucí po této silnici musí čelit rovnici nebezpečí, vznikající působením tří kritických faktorů: strmých svahů, extrémního klimatu a nestabilní geologie. Když se všechny tyto faktory spojí, výsledkem je nejnebezpečnější silnice na naší planetě. Řidiči, jimž se podařilo vyváznout se zdravou kůží, mají o čem vyprávět. Jako Kanaďan Jonathan Derksen, který ji zná jako své boty. Silnici Yungas jsem projel snad 50krát nebo 60krát od chvíle, kdy jsem poprvé přijel do Bolívie. Nikdy nevíte, co se vám tady může přihodit. V únoru 1983 se Derksen ještě jako mladíček vydal s několika přáteli z La Pazu po silnici Yungas dolů do džungle do malého města Chulumani. Se skupinou přátel jsme si pronajali autobus a vydali se dolů po Yungas. Smáli jsme se, zpívali a prostě si ten výlet užívali. Ani jsme si nevšímali příkrých srázů podél silnice. Zatímco řidič projíždí vlásenkovité zatáčky silnice Yungas, autobus je často jen milimetry od hlubokého srázu. To největší nebezpečí na této silnici představují příkré srázy. Zatímco v některých místech jsou jen šestimetrové, o kousek dál to může být až 1000 metrů. Na druhé straně silnice se pak tyčí skály vysoké, kam až oko dohlédne. Hory v Bolívii jsou extrémní svojí výškou a strmostí. S výjimkou Himálaje jsou to nejvyšší hory světa. Některé vrcholky zde dosahují téměř 7000 metrů. Po
hoří Ant probíhá vulkanickou zónou, kde se setkávají dvě tektonické desky. Při nejmenším posledních 50 let jsme svědky toho, jak se pobřežní tektonická deska Nazca pomalu posouvá pod jihoamerický kontinent. V místě, kde se obě desky dotýkají, nejsou žádné lubrikační sedimenty, což má za následek zvýšené tření. A právě toto tření jedné tektonické desky o druhou mělo za následek povrchové vrásnění, jehož výsledkem je vyzdvižení horského masivu. Tak jak deska Nazca tlačí na jihoamerickou desku, vzniká obrovské množství energie, které vytváří vysoké a strmé vrcholy s extrémně příkrými srázy. Takže Derksen a jeho přátelé, jedoucí v autobusu po silnici Jungas, nemají žádnou možnost, jak se vyhnout tomuto zrádnému reliéfu, který obyčejnou cestu autobusem mění na ruskou ruletu. Silnice Jungas, tak jak ji známe dnes, byla vybudována v 30. letech minulého století paraguajskými válečnými zajatci. Vozovka byla úzká, protože v té době byly nákladňáky velice malé a 4metrová šíře silnice stačila k tomu, aby se na ní dva vozy vyhnuly. Časy se však změnily a nynější autobusy a nákladňáky jsou několikanásobně větší, takže na silnici musela být zavedena určitá pravidla, aby se zabránilo zřícení vozidel z nebezpečných srázů. Každý den toto riziko podstupují desítky kamionů a autobusů, které tudy projíždějí. Takže vyjedete ze zatáčky a najednou se na vás řítí nákladňák. Kdybyste jeli v malém automobilu, předpokládali byste, že automaticky dáte přednost tomu většímu, ale na silnici Jungas mají přednost vždy vozidla jedoucí nahoru. Vozidla směřující vzhůru po silnici Jungas jezdí podél skalní stěny a mají přednost. Všichni, kdo jedou dolů, jsou jim povinni uvolnit cestu, což v praxi znamená, že musí najet na okraj silnice někdy jen pár centimetrů nad 400metrovou propastí. Když je silnice příliš úzká, aby se obě vozidla vyhnula, nákladák směřující dolů musí couvat tak dlouho, dokud nenajdou oba dostatečně široké místo k tomu, aby oba projeli. Pro ty, kteří tudy jedou poprvé, je to vzrušující zkušenost. Někdy je to opravdu nárazník na nárazník. Ale obvykle se to podaří. Ti, kdo znají nástrahy této silnice, si jsou velmi dobře vědomi, jaké nebezpečí podstupují. Jízda po této silnici je jedinečnou zkušeností. Co je na ní nádherné, je to, že se tady ani chvilku nenudíte. Cítíte nejrůznější vůně, vidíte mraky, stoupající podél srázu a když spatříte automobil jedoucí v protisměru, nemáte nejmenší představu, jak se vyhnete. To všechno zjitřuje vaše smysly a vy se občas ptáte, zda tu cestu vůbec přežijete. A je úplně jedno, pokolikáte tudy jedete. Vždycky je to totiž veliké vzrušení. Důležitost této silnice si uvědomíte teprve na trhu v La Pazu. Prakticky všechny produkty, které tady vidíte, byly vypěstovány na druhé straně And. Brambory, kukuřice, mrkev. Tady si uvědomíte, jak životně důležitá ta silnice je. Bez Jungas by tato tržnice vůbec nemohla existovat. Po Jungas se nedováží pouze potraviny, ale zásobuje se po ní také zdejší trh s kokou. Bolivíci z kokových lístků vaří čaj, žvíkají je a používají k tajemným obřadům. Koka je také výchozí surovinou pro výrobu kokainu. Zatímco používání kokového listí je v zemi legální, výroba kokainu je zakázaná. Aby zabránili obchodování s narkotiky, bolivijské úřady kontrolují hlavní silnice, včetně Jungas, a hledají pašeráky.
Blízko La Pazu jsou kontrolní stanoviště, na nichž policisté kontrolují doklady řidičů a cestujících a hledají pašovaný kokain. Teenager Jonathan Derksen a jeho přátelé už jeli asi hodinu. Jak řidič projížděl podél vysokých skal, najednou se na obloze stahovala mračna. Počasí se začínalo měnit a cestující v autobusu stáli proti druhému kritickému faktoru této silnice, extrémnímu klimatu. Kromě jízdy vlásenkovitými zatáčkami po úzké silnici představuje velké nebezpečí také velký výškový rozdíl, který silnice překonává. Počasí na Yungas je velice proměnlivé. Může se vám stát, že tudy projíždíte za nádherného počasí, kdy vidíte džungli hluboko pod sebou. A jen o 20 vteřin později se dostanete do pásma mraku, kde se viditelnost sníží sotva na 10 metrů. Na 70 kilometrech délky stoupá silnice Yungas o více než 3500 výškových metrů. Na dolním konci silnice leží vlhká amazonská džungle, zatímco v horní části vede pod bílými vrcholy s teplotami pod bodem mrazu a věčným sněhem. Studený vzduch klesající z vrcholu hor se na bocích strmých skalních stěn sráží s horkým a vlhkým amazonským vzduchem. Jak se sráží ten studený vzduch s tím vlhkým, tak tady prší, prší a prší. Takže kromě toho, že jedete po nesmírně nebezpečné silnici, je tu ještě navíc bláto a kluzký povrch skal. Voda stéká v některých místech přímo po povrchu vozovky a někde dokonce jsou i malé vodopády. Nestálé a hlavně nepředvídatelné počasí může změnit vyhlídkovou jízdu v boj o život. Kombinace obou rizikových faktorů, strmého reliefu a extrémního klimatu, spustila řetěz událostí, které zaskočily Jonathana Derksena a jeho přátele. Přibližně v půlce jejich cesty se začalo měnit počasí. Až do průsmyku bylo pěkné počasí, ještě v 5000 výšce bylo nádherně jasno. Ale pak se z amazonské nížiny přivalily mraky a začalo hustě pršet. Seběhlo se to strašně rychle, během chvilky jsme slyšeli zvuk, jako by se něco brousilo. Kola autobusu se dostala do smyku a řidič ztratil kontrolu nad vozidlem. Jak se autobus klouzal směrem do záhuby, řidiči se podařilo jej zabrzdit. Zůstali viset nad propastí, nemohli ven. Před nimi je propast hluboká přes 300 metrů a silnice pod nimi se začíná drolit. Na druhém konci světa, v Austrálii, je Airova silnice. Je dlouhá 2500 kilometrů a je hlavní spojnicí nákladní přepravy mezi přístavními městy Adelaide a Perth. Tady v australské divočině, vzdálené hodiny jízdy od civilizace, hrozí nebezpečí každému cestujícímu. Na rozdíl od Yungas však tady nezabíjí vysoké srázy, ale monotónní rovina. Je to jedna z nejopuštěnějších silnic světa. V této části australské divočiny jsou města od sebe vzdálena stovky kilometrů. Když tady havarujete, jste odkázáni sami na sebe. Mobilní telefony nefungují, projíždějících aut je málo a jít pěšky v nesnesitelném vedru pouští, plné smrtelně jedovatých hadů, se rovná sebevraždě. Od roku 1998 tady zahynulo 12 lidí a více než stovka se jich zranila. Působí zde doslova vražedná kombinace tří rizikových faktorů. Plochá krajina, lidská psychologie a obrovské nákladní automobily zvané silniční vlaky. Když se tyto tři faktory spojí, výsledkem je nebezpečí na opuštěné silnici. Čtyři přátelé v malém terénním automobilu jsou na cestě už celý den. Vydali se z rodného Perthu východním směrem napříč Austrálií. Dávají přednost cestování v noci, kdy je chladněji. Vozovka je úplně suchá. Před nimi se odvíjí nekonečná linie Airovy silnice.
První rizikový faktor spočívá v ploché topografii. Airova silnice je nejpřímější a nejrovnější cesta na světě. Byla vybudována na Nullarborské planině, což je ve skutečnosti největší kus vápence na světě, vytvořený před miliony let na dně oceánu. Protože tu téměř neprší, netečou zde žádné vodní toky a není zde ani žádná tektonická aktivita, tato část Austrálie zůstala dokonale nedotčená. Takže je to nekonečně plochá krajina. Zatímco v jiných místech světa se nové silnice budují s ohledem na přírodní překážky, případně se vyhýbají městské zástavbě, při budování Airovy silnice stačila projektantům jen mapa a pravítko. Tahle oblast je nejen úplně plochá, ale taky ludoprázdná. Výsledkem je nejdelší úsek nepřerušované, úplně rovné silnice světa. Půl jedenácté večer se čtyři přátelé vydali na další etapu svého putování na východ. Nekonečná rovina Airovy silnice se zdá bezpečná, ale když se k tomu přidá lidský faktor, psychologie, nebezpečí stoupá. Nedostatek vizuální stimulace, dokonce i během dne, vede řidiče k tomu, že začne usínat. Silnice je velice rovná a může být také velmi monotónní. Prakticky celou dobu za volantem přemáháme únavu. Myslím, že každý řidič tady někdy usnul. Tak a teď vás připojím na EEG. Sára Bixová se specializuje na výzkum spánku a právě zjišťuje, jaký vliv na řidiče má jízda po Airově silnici. Tímto zařízením sledujeme pohyb vašich očí. Prozradí nám to, kdy začnete upadat do spánku. Podrobuje testovaného simulaci jízdních podmínek na Airově silnici. Počítač vysílá do mozku stejné hypnotické impulzy jako při jízdě. I když tento simulátor nevypadá nijak převratně, údaje, které Sára získá, jsou velmi překvapivé. Únava při jízdě po Airově silnici je opravdu velký problém. Je to především dlouhá cesta, je velice rovná. Není tady na co se dívat a někteří lidé brzy upadají do stavu, kterému se říká dálniční hypnoza, která je podobná tranzu. Sára zjistila, že trvá pouze 30 minut, než subjekt upadne do takzvaného mikrospánku. Mikrospánek je stav, kdy upadnete na několik vteřin do spánku. Nejste si toho vůbec vědomi, ale vaše tělo si prostě o tuto malou dávku úlevy samořekne. Pro řidiče na Airově silnici je to velmi nepříjemná informace. Mikrospánek způsobuje bolesti hlavy, civění do prázdna a prodloužené zavírání očních víček. Při záchvatu mikrospánku, trvajícího pouze 5 sekund, urazí automobil jedoucí 100-kilometrovou rychlostí 120 metrů, což je větší vzdálenost než délka fotbalového hřiště. Což je dost času a vzdálenosti na to, abyste způsobili nehodu se smrtelnými následky. Takové ty recepty, jako že si máte otevřít okénko a pustit si v rádiu nahlas hudbu, ve skutečnosti nefungují. Výsledky výzkumu prokazují, že když jste skutečně unavení, není prakticky nic, co by vás udrželo v bdělém stavu. Jediné, co proti únavě zabírá, je zastavit a alespoň na 15 minut si zdřímnout. Váš výkon se okamžitě zvýší, stejně jako vaše bdělost. Čtyři přátelé jedou stále východním směrem po Airově silnici. S pokračující nocí řidič bojuje s hypnotickými efekty mikrospánku. Navíc se bude muset poprat ještě s třetím rizikovým faktorem této silnice. S nejdelšími nákladními vozy světa. Těm místní přezdívají silniční vlaky. Tyto obrovské soupravy se skládají až ze tří vlečných nákladních vozů a mohou být dlouhé až 50 metrů. Což je dvakrát více, než kolik měří nejdelší soupravy na amerických dálnicích. S hmotností dosahujících až 127 tun vzbuzují respekt i u sebezkušenějších řidičů.
předjíždět je v plné rychlosti, předpokládá určité řidičské umění, štěstí i pomoc samotných řidičů souprav. Řidiči silničních vlaků používají směrové blikače, aby upozornili řidiče jedoucí za nimi, že je mohou bezpečně předjíždět. Ale tyto obrovské soupravy jsou nebezpečné z jiného, neviditelného důvodu. Za jízdy vytvářejí tak silné větrné víry, že mohou ohrozit předjíždějící automobily. Když se váš vůz přiblíží k silničnímu vlaku, narazí nejdříve na větrnou stěnu. Když se jí podaří překonat, začne působit opačná síla, vytvořená pod tlakem, vznikajícím bezprostředně za soupravou. Jako vzduchoprázdný prostor, který vtahuje okolní vzduch, také vaše auto je vtahováno pod kola silničního vlaku. Pokud se nešťastný řidič setká s přímým vlivem všech rizikových faktorů aerovy silnice, výsledek je tragický. Okolo 11:30 v noci se malý terénní automobil přiblížil na 50 km k městu Kimba. Řidič se potýkal s kombinací nudy z rovné krajiny a mikrospánku způsobeného únavou. Najednou si povšiml před sebou obrysových světel a začal brzdit. Když se ve zpětném zrcátku objevila světla přibližujícího se dalšího vozidla, bylo už pozdě. Rychle jedoucí silniční vlak narazil do osobního vozu zezadu a doslova jej smetl ze silnice, kde se převrátil. Při této tragické události, která vznikla smrtelným působením několika rizikových faktorů, zemřel ve voze jeden cestující, zatímco tři ostatní jakýmsi zázrakem přežili. Řidič silničního vlaku si později nebyl schopen vzpomenout, že by do nějakého malého vozu vůbec narazil. Zřejmě se stal obětí mikrospánku. Poté, co byla nehoda nahlášena, okamžitě přiletěli strážní andělé aerovy silnice, aby zachránili tři přeživší cestující. Těmi anděli byli australští, královští létající lékaři. Otáčím ze 130. Tým zkušených úrazových specialistů, sester a pilotů používá létající ambulance v nejodlehlejších částech Austrálie. Od okamžiku, kdy obdrží zprávu o nehodě, jsou schopni dorazit na kterékoliv místo aerovy silnice za méně než 2 hodiny. Bývaly časy, kdy pacienti museli cestovat stovky kilometrů sanitním automobily. Dnes máme přístup na silnici díky přistávacím plochám, takže pacient může být v nemocnici už za necelé 4 hodiny. Létající lékaři každoročně odvezou tisíce zraněných z australských silnic. Jen díky jim je aerová silnice alespoň o trochu bezpečnější. Aby se předešlo nehodám na této silnici, také silničáři se ji snaží vylepšit. Australská vláda nainvestovala miliony dolarů do rozšíření vozovky, což by mělo dát řidičům větší šanci přežít setkání s projíždějícími silničními vlaky. Proti mikrospánku za volantem bojují vědci vymýšlením nejrůznějších počítačových zařízení, které usínající řidiče budí hlasitým zvukovým signálem. Dokud nebudou tato řešení uvedena v praxi, krveprolití na této silnici budou pokračovat. Aerová silnice rovná linie nekonečně se táhnoucí v délce 2,5 tisíce kilometrů australskou divočinou si vybírá na řidičích svou daň. Ve vysokých Andách řidiči jezdí po nejnebezpečnějších silnicích na naší planetě. Bolivijská silnice Yungas je hlavní tepnou, po níž se dopravuje zboží do nejvýše položeného hlavního města na světě La Pazu, ležícího ve výšce 4000 metrů nad mořem. Každá jízda na této silnici je hazardem. Tato 70 kilometrů dlouhá cesta, vytesaná do strmých skalních úbočí, si ročně vyžádá více než 200 lidských životů. V únoru 1983 se mladý Jonathan Derksen s přáteli vydal autobusem dolů po silnici Yungas do amazonské džungle. Počasí jim přálo a měli dobrou náladu. Smáli jsme se, zpívali si a vůbec jsme si užívali krásný den.
Ani jsme si příliš nevšímali okolních skal, které byly chvíli na pravé, chvíli na levé straně silnice. Jak se řidič autobusu proplétal nebezpečnými zatáčkami, nikoho ani nenapadlo, že se blíží místu, kde dojde k protnutí tří rizikových faktorů, které na silnici Jungas mohou znamenat katastrofu. Jsou to strmá topografie, extrémní klima a nestálá geografie. Když se tyto tři faktory sečtou, výsledkem je nejnebezpečnější silnice světa. Na silnici Jungas je prvním rizikovým faktorem strmá topografie. Z jedné strany jsou to hluboké propasti, zatímco na straně druhé se tyčí kolmé stěny. V mnoha místech není silnice široká víc než 3 metry, což je běžná šířka odstavného pruhu na dálnicích. To nedává řidičům žádný prostor k bezpečnému manévrování. Na jedné straně máte 400-metrový kolmý sráz, kde se vaše šance na přežití rovnají nule. Skály jsou ještě nebezpečnější, když se přidá druhý rizikový faktor – extrémní klima. Při jízdě po této silnici se počasí může během jedné minuty dramaticky změnit. Od jasné oblohy po prudký déšť, který učiní povrch silnice mokrý a kluský a omezí viditelnost. Když se topografie spojí s extrémním a proměnlivým počasím, silnice Jungas se stává během okamžiku pastí pro všechny cestující. Když Derksen a jeho přátelé zjížděli po silnici Jungas, počasí se změnilo a začal liják. Kola autobusu začala klouzat a řidič ztratil nad vozidlem kontrolu. Když už se zdálo, že se autobus zřítí do propasti, podařilo se řidiči v poslední chvíli vozidlo zastavit na samém okraji propasti hluboké 400 metrů. Autobus balancoval a studenti byli polomrtví strachy. Skutečně jsme zastavili jedním kolem visícím nad propastí. Jsou ale stále v nebezpečí života. Když přidáte třetí krizový faktor, nestabilní geologii, výsledek může být strašlivý. Krajnice se může utrhnout v kterémkoliv okamžiku do propasti. Na své první cestě po silnici Jungas se Jonathan Derksen společně se svým bratrem ocitli tváří v tvář zrádné síle této nestabilní geologie. Poprvé, když jsme tu jeli dolů, měli jsme nějaký jeep. Na cestě pršelo. Na úbočích se začaly uvolňovat kusy půdy a skal. Jeli jsme od jednoho sesuvu k druhému. V jednom místě se kameny kutálely po úbočích, zatímco buldozer se snažil udržet cestu sjízdnou. A kameny stále padaly. Viděli jsme, jak se pomalu sunou po strmých úbočích. Rozhodli se, že budou riskovat a že tím projedou. Jak jsme projížděli, slyšeli jsme velkou ohlušující ránu. Naše auto odskočilo stranou mimo cestu. Viděli jsme kus skály, který do nás narazil, jak se kutálí dolů, do džungle. Byl velký, pomalu jako to naše auto. Měli jsme obrovské štěstí, že do nás narazil jen částečně. Být o půl metru blíž, byli bychom mrtví. Derksen měl štěstí, že přežil hned svoji první cestu po silnici Jungas a unikl tak osudu bez počtu lidí, které sesuvy půdy smetly dolů do propasti. Tento třetí krizový faktor nestabilní geologie ve spojení s příkrými srázy a vytrvalými dešti vytváří ideální podmínky pro katastrofální sesuvy půdy velkého rozsahu. Často se stávalo, že do boku našeho auta narazil kus padající skály. Někdy nám dokonce spadl i na střechu. Nejhorší je, že vůbec nemáte představu, jak velký ten kámen může být. Každý den dochází k mnoha sesuvům půdy na silnici Jungas. Někdy jsou tak silné, že vytlačí projíždějící automobily přes krajnici dolů do propasti. Ročně tak zahynou desítky lidí. Přes všechno nebezpečí je silnice Jungas a hlavní tepnou, kterou denně projíždějí stovky lidí. Včetně geologa důlního inženýra Scotty Bruce.
Vůbec jsem nevěděl, do čeho jdu, když jsem poprvé jel po Yungas. A hned na poprvé jsme tu zažili sesuv půdy, široký snad 100 metrů. Pro místní lidi to bylo něco úplně normálního. Ti naše auto vzali a přes ten sesuv ho normálně přenesli. Sesuvy půdy mají mnohem menší následky, když je silnice vybudována na pevném podloží, jako je například žula. Ale takové na Yungas nenajdeme. Tady jsou mnohem měkčí typy hornin, dokonce i skály se tady mnohem snáze drolí. Z tohoto pohledu je Yungas mnohem nebezpečnější. Nestabilní geologické složení And pochází z doby před 65 miliony let. Předtím, než se tady vytvořily hory, pokrýval toto území Jižní Ameriky oceán. Právě ta část And, kterou prochází silnice Yungas, je tvořena podložím z paleozoických břidlic. To je hornina vytvořená na dně oceánu. Po tisíciletí se na dně oceánu usazovaly sedimenty, z nichž se vytvořily vrstvy hlíny. Tyto vrstvy se postupně stlačovaly a tvrdly, až z nich vznikly břidlice. Tyto břidlice jsou tvořeny z převážné části hlínami obsahujícími mikroskopické materiály, které se zejména za dešťů stávají velice mazlavými. Navíc je voda schopna proniknout hluboko do struktury břidlice, která se tak stává velice těžkou. Skutečnost, že svahy jsou zde tak příkré, přispívá k množství eroze, protože čím je svah strmější, tím snadněji se horniny odvalují dolů. A jak se hornina nasytí vodou, jednotlivé vrstvy se odlupují a způsobují sesuvy půdy. Stačí jen malá překážka, voda se nad ní nahromadí a pak se najednou utrhne celý velký kus. Sesuvy půdy jsou po celé délce silnice Yungas tak běžné, že na ní neustále operují nakladače a buldozery, aby byla vůbec sjízdná. Kameny podél silnice padají velice často, takže dělníci musí přerušit provoz a odklidit kameny z vozovky, aby alespoň trochu snížili riziko, kterému se řidiči tady vystavují na každém kroku. Právě strmý terén a vydatné deště měly za následek sesuv půdy, který uvěznil Jonathana Derksena se skupinkou přátel v nebezpečném převisu. Váha autobusu mohla snadno způsobit další sesuv půdy. Kdyby se nestabilní podloží silnice utrhlo, autobus plný mladých lidí by se zřítil dolů z vysokého srázu. 8 000 kilometrů severněji od Bolívie, v jižní Kalifornii, je další vražedná silnice. Má číslo 138 a říká se jí Pearl Blossom Highway. Tato necelých 200 kilometrů dlouhá silnice spojuje Los Angeles a Las Vegas. Říká se jí také silnice gamblerů, protože po ní jezdí hráči z města andělů do města hříchu. Pearl Blossom je typická americká highway, po které ve dne v noci proudí tisíce motoristů. Ale první dojem může být ošidný. Zvlněný terén, po němž silnice vede, může řidiče ukolébat v pocitu bezpečí. Ale na Pearl Blossom Highway se obyčejná jízda může rychle změnit v noční můru. Ti, kteří se vydávají na tuto silnici, často ani netuší, že si zahrávají s vlastním životem. Během 5 let na Pearl Blossom Highway zahynulo asi 20 lidí a 160 dalších bylo zraněno, stali se obětí nebezpečí vyplývajícího z kombinace 3 rizikových faktorů. Husté dopravy, zvlněného profilu a silniční konstrukce. Jejím výsledkem je silnice, jíž se mezi místními říká Krvavá alej. Jednoho krásného kalifornského dne se vydala 31letá matka tří dětí po Pearl Blossom Highway. Odvezla svému muži nářadí na opravu porouchaného nákladňáku. Byla to neskušená řidička, která dokonce neměla ani řidičský průkaz a vydala se na tuto obávanou silnici. Hned když se vydala na cestu, byla konfrontována s prvním rizikovým faktorem, hustou dopravou, která značně přesahuje kapacitu této komunikace. Pearl Blossom byla původně cestou, po níž jezdili kryté vozy na západ. Ve 30. letech ji postupně přebudovali na dvouproudou komunikaci pro automobily. Až donedávna ji málo kdo používal k cestě přes kalifornskou poušť.
Teď je to jedna z důležitých spojnic mezi Los Angeles a Nevadskou pouští. Doprava tu zhoustla, protože tu především jezdí zásobovací kamiony, dopravující zboží mezi LA a Las Vegas. A také je to výhodná zkratka pro ty, kteří se chtějí vyhnout dálnicím. Od 50. let doprava po Pearl Blossom znatelně zhoustla asi o 30 tisíc aut denně. Lidé dojíždějící do práce tady jezdí společně s nákladáky v nekonečných frontách, kdy mezi vozy nemohou dodržovat bezpečnou vzdálenost. Silnice se ale půl století s ohledem na zvýšený provoz nijak nezměnila. Což je zvlášť citelné, když uvážíme druhý krizový faktor. Zvlněný profil. Jako na mnoha dalších nebezpečných silnicích, i tady je profil krajiny a celková topografie určující pro její nebezpečný ráz. Pearl Blossom Highway protíná částečně horskou poušť. Vede mezi kopci a divokou pustinou. Nepravidelné prudké deště způsobují v poušti krátké intenzivní záplavy, které vytvářejí hluboké terénní vlny, v nich se může schovat celý automobil, aniž by jej bylo ze silnice vidět. David Eisenbeiss se zabývá výzkumem dopravních nehod a tady se právě zaměřil na zvláštní vlnitou topografii a její vliv na výskyt dopravních nehod. Zvlněné kopce jsou sami o sobě velkým problémem na silnici, protože omezují výrazně délku výhledu. To je vzdálenost, na níž vidíte protijedoucí automobily, s nimiž se budete mýlit. Výzkumy prokázaly, že pro řidiče jedoucího rychlostí asi 80 km v hodině je ideální délka výhledu asi 600 metrů. Tedy vzdálenost, na níž se řidiči v obou přibližujících se vozech bezpečně vidí. Pokud se řidič v této vzdálenosti bude pokoušet o předjetí jiného vozidla, může se stát, že dojde k nehodě. Když je délka výhledu omezena terénními vlnami, lidé spěchají a někdo ztratí nervy a začne do toho předjíždět. Dopravní nehoda je na světě. Stejně jako řidička jedoucí po Pearl Blossom Highway, kterou zřejmě vylekalo auto, které se náhle vyřítilo v protisměru z nějaké černé díry. Řidička zareagovala tak, že strhla řízení na krajnici a náhle byla konfrontována s třetím a nejnebezpečnějším rizikovým faktorem. Silniční konstrukcí. Tento rizikový faktor nebere mnoho řidičů vůbec do úvahy. Zejména, když jde o krajnici. Na Pearl Blossom je to jen úzký pruh šotoliny, v mnoha místech široký jen 60 cm. Neumožňuje ani v nejmenším vozidlu bezpečně vyjet ze silnice. Pokud se chcete vyhnout čelnímu střetu, řidič má na výběr pouze ze dvou špatných eventualit. Buď se připravit na čelní náraz, nebo riskovat havárii vyjetím mimo silnici. Když řidič vyjede na krajnici, čekají na něj dvě nebezpečí. První vyplývá ze ztráty přilnavosti pneumatik na straně vozu, která opustila pevný povrch silnice. Když vyjedete ze silnice na šotolinovou krajnici ve velké rychlosti, není snadné udržet kontrolu nad vozem. Většina lidí není připravena na ztrátu přilnavosti kol a následně ztratí kontrolu nad vozidlem. Nejlepší způsob, jak získat zpátky kontrolu nad vozem, je pokusit se vrátit zpět na vozovku, ale na Pearl Blossom to není někdy snadné. Právě na tomto místě, co pokládám za nejnebezpečnější, je tato hra na povrchu vozovky. Druhým nebezpečím Pearl Blossom je vyvýšená hra na vozovky nad krajnicí. Pokud byste se chtěli dostat zpátky na vozovku, museli byste natočit kola do takového úhlu, že byste zákonitě museli nabourat. Když přejedeme dělící čáru, snadno se můžeme dostat do čelního střetu s protijedoucím vozidlem. To je typické pro většinu nehod na této komunikaci. Bezpečná jízda po krajnici a výška převisu vozovky mohou rozhodovat o životě nebo smrti. A přesně to se stalo mladé matce tří dětí, když jela po Pearl Blossom Highway. Při projíždění jedním z černých bodů dálnice vyjela z vozovky na krajnici. Pneumatiky jejího vozu ztratily na šotolinovém povrchu přilnavost. Pokoušela se vyjet zpátky na vozovku a
Úspěšně se přitom vyhýbala protijedoucím vozidlům. Pak ztratila úplně vládu nad vozem a vyjela mimo silnici. Vůz vjel po strmém svahu do 9 metrů hlubokého koryta kalifornského akvaduktu, kde se potopil. Toho tragického dne zahynula mladá žena, což jen ilustruje nebezpečnost Pearl Blossom Highway. Technici vyšetřující příčiny havárií, které se v posledních desetiletích odehrály na této silnici, vydali řadu doporučení k tomu, aby se situace zlepšila. Především je nezbytné vybudovat podél silnice široké a bezpečné krajnice, které by řidičům umožňovaly na ně bezpečně vyjíždět a zase se z nich bezpečně vracet na vozovku. Za druhé, vybudovat uprostřed silnice zvukové bariéry, zabraňující bezohledné předjíždění v nepřehledných místech. Ještě lepší by bylo silnici rozšířit o další dva jízdní pruhy. Ale do doby, než budou tato opatření realizována, tato silnice stále ponese lidové označení Krvavá alej. V Jižní Americe vede nejvražednější silnice pohořím And v Bolívii. Silnice Yungas klesá v délce 70 kilometrů o téměř 4 000 metrů z La Pazu, nejvýše položeného hlavního města na světě, až do amazonské nížiny. Tahle vražedná silnice má každoročně na svědomí na 200 lidských životů těch, kteří podlehli nebezpečí vyplývajícího ze strmých svahů, extrémního počasí a nestabilní geologie. Když se tyto tři faktory spojí, výsledkem je nejnebezpečnější silnice světa. První z těchto faktorů jsou strmé svahy vytvářející propasti hluboké až 400 metrů. Druhým faktorem je extrémní klima, které může změnit silnici v mokrou a kluskou břečku. Třetím faktorem je nestabilní geologie, která způsobuje katastrofické sesuvy půdy, které z cesty po silnici Yungas dělají noční můru, protože každá cesta tady může být vaše poslední. Tři hodiny se autobus, v němž cestoval dlouholetý bolivijský rezident Jonathan Derksen se svými přáteli, prodíral nebezpečnými zatáčkami a překonával strmá stoupání na silnici Yungas. Když sjížděli z hlavního města La Pazu, nepředvídatelné počasí se náhle změnilo. Prudký déšť proměnil silnici v kluskou břečku. V jedné zatáčce autobus dostal smyk a stal se neovladatelným. Autobus se podařilo zastavit v okamžiku, kdy už téměř padal do propasti. Jeho kola stála na křehkém podloží nespevněné krajnice, která hrozila každým okamžikem, že se utrhne a všichni cestující spadnou ze 400 metrů vysokého srázu. Řidič na nás křičel, vyskočte ven, co možná nejrychleji. Otevřel nám dveře a my vyskákali tak rychle, jak jsme to jen dokázali. Teprve, když byli venku, uvědomili si, jak strašnému osudu unikli. Zastavili jsme skutečně tak, že jedno kolo viselo nad propastí. Když se pokoušeli autobus vytlačit zpět na vozovku, začaly padat kameny. Nakonec se jim podařilo autobus vytlačit do bezpečí. Byli šťastní, že jsou naživu a na tuto zkušenost už nikdy nezapomenou. Byla to jedna z těch věcí, které vámi otřesou až do morku kostí, přestože jste ještě mladý. Jonathan a jeho přátelé měli štěstí, že se mohli se vzpomínkami, které v sobě nosí celých 25 let, vrátit v pořádku domů. O takovém štěstí nemůže mluvit každý rok 200 obětí silnice Yungas. Jediným trvalým řešením je vybudovat lepší silnici. Už v 70. letech se bolivijská vláda pokoušela silnici Yungas zmodernizovat, ale teprve před 10 lety se začalo s prvními pracemi na úplně nové silnici, která by měla vést méně náročným terénem a v extrémních pasážích by měla vést raženými tunely. Použití betonu a odvodňovacích kanálů, které by odvedly dešťovou vodu z vozovky,
by mělo zlepšit podmínky pro cestování z La Pazu do amazonských nížin. Místní obyvatelé, kteří používají silnici Yungas, si musí občas vypomoci domácími vynálezy. Toto je jedna z mnoha jedinečných signalistek, kterým se tady říká semáforas, které řídí dopravu na těch nejzáludnějších místech. Když řidič může jet, signalistka mu mává zeleným praporkem a křičí libre. Když je cesta zablokovaná, použije červený praporek a použije píšťalku, aby řidiče zastavila. Při průjezdu poskytne semáfora řidiči aktuální zpravodajství z další trasy. Za to všechno si vyslouží pár drobných mincí. Nakonec nejlepší ochranou je tady ta boží. Na nejvyšším bodu silnice zvané La Cumbre stojí dva ochránci, připraveni poskytnout pomoc unaveným a vystrašeným cestovatelům. Prvním je Ježíš s rozpaženýma rukama, druhým je kříž zahalený do množství stuh, kde místní mohou dát za pomoci místního šamana oběť zvanou Čala. Šaman používá dvě lamí dělohy a jako obětinu dává pivo nebo alkohol vyrobený z kukuřice. Tento šaman míchá místní náboženské tradice s katolicismem, aby ochránil řidiče a jejich vozidla. Ale dokud budou muset Bolívíci a další cestovatelé používat silnici Yungas, zůstane nadále nejnebezpečnější komunikací na světě. Množství faktorů se může v kteroukoliv dobu na kterémkoliv místě protnout se smrtelnými následky. Ať už jde o závratné výšky bolivijských And, nebo nebezpečí australského vnitrozemí, nebo každodenní risk na pouštní dálnici v Kalifornii, věda nám pomáhá odhalovat skryté příčiny ovlivňující náš nebezpečný svět. České znění připravili Jiří Plachý, Zdeněk Mahdal, René Slováčková, Jaroslav Major, Martin Hořejší, Leoš Lanči, Marek Liber. Pro Popron Music vyrobila Force One SRO v roce 2008.